Dobrý den, já tady dneska vítám uměleckého ředitele festivalu Malá inventura Petra Polu. Dobrý den. Dobrý den. A my si budeme povídat o festivalu Malá inventura. No tak my jsme se rozhodli, protože letos jedna z těch změn byla, že jsme jako do pozice nějakých spolukurátorů přizvali Petru Tejnorovou a Karolínu Plickou z Damu, aby prostě jsme se letos mohli o tom trošku jako víc bavit. A nás tam především zajímalo to, nebo vyplynulo to z toho průběhu výběru, že prostě je důležitý aspekt ten divák, nějaký diváctví, nějaká individualita diváka, ale zároveň, že ho nějak třeba může iritovat, nějak ho může prostě zklamávat, nějak ho může prostě vyvádět z konceptu. Měli jsme představení Silent od Temporary Collective. Diváci mají sluchátka a chodí po galerii a oni musí nějak improvizovat, stejně jako improvizují ty herci. A to jsou přesně ty situace jako jakýsi hravosti, situace, kdy jako nejsou přesně daný pravidla hry, ale jako vyžazuje se nějaká hravost. Tady vás učí vztahům, tady vás učí tomu, že prostě se nemusíte stydět, nebo můžete se stydět, ale pokud se budete stydět a nejdete tam, tak to nepřekonáte. Jo, prostě je tam spousta takovýchto věcí. Točíme před uvedením sádla Redyny Ahmedové, což je jako téma nějakého těla. Vnímání ze strany širší společnosti, tělesnosti. Redyna tam, když se budu držet tohodle, jde z kůží doslova na trh. Ona si připravila nějaký podcast, který se tím tématem zabývá. A pak ty odpovědi třeba, které tam jako vyplynuly, tak zapracovala do toho představení. A to, že je na té scéně obnažená, to, že prostě dává v šanc to svoje tělo, tak je cosi, s čím se ten divák musí jako konfrontovat. Do jaké míry se ale vyrovnáte vlastně s tím, že určité ty témata tak rezonují tím prostorem, že se z toho stávají až takové jakoby marketingové taháky? Tak my pochopitelně musíme na to nějakým způsobem reagovat, že nemůžeme ty věci prodávat jako nějaký nálepky. Jo. Je důležitý kolem toho dělat nějaký kontext, nějak to vysvětlovat, nějak to zasazovat, třeba i trošku do nějakých jako neúplně samozřejmých jako konstelací, aby si se z toho stávaly ty takový ty samozřejmé protipóly, aby to nikdo nemohl použít proti tomu umělci. Pochopitelně i my jako festival musíme pracovat s nějakýma nálepkama, takže vytahujeme témata, které jako můžou být zajímavé. Nebo abychom si ujasnili, ten výběr probíhá tak, že máme nominace z domovských scén, kterých já nevím, třeba 12, a ty jsou napříč jednotlivými žánry. Z těch my si vybereme nebo posuzujeme, co by bylo asi vhodné uvíct za tu danou scénu. A potom máme open call, do kterého se hlásí právě ty projekty, které nejsou rezidenty těch daných scén a tak dále. A z toho vytvořit nějaký balík. Když se nám přihlásí představení, které by bylo jako strašně výrazný jiný rok a nedostane se tam, tak to je prostě tím, že každý ten ročník je prostě svéráznej. Existuje i nějaká skutečně jakoby akademicky zakotvená definice nového divadla? Co to znamená? To se jako strašně proměňuje podle toho, jaký je období. A před lety prostě jsme si spojovali s novým divadlem něco jiného, než jako si spojujeme dneska. To znamená, že nový divadlo třeba byl o tom, že jsou tu nějaké jako fúze, průniky jednotlivých žánrů. Nemáte čistý žánr divadla, tak jak si ho představujeme prostě jako za čtvrtou stěnou někde. Nemáte jenom tanec, nemáte jenom nějaký multimédia. Ty jednotlivé projekty používají ten výrazový jazyk ze všech těchto žánrů. Nějakým způsobem snaží se propojovat, snaží se osvobozovat ty svý škatulky vlastně. A pak se stalo to, že takhle pracují vlastně všichni. Stal se z toho jako nějaký mainstream, kdybych to řekl blbým slovem. Tak to. V čem je nezávislá scéna skutečně nezávislá? Asi to není vymezený jako umělecky, ale vymezený spíš provozně. Jo. Nezávislá scéna funguje nejčastěji formou nějakých projektů.
To znamená, týmy se staví pro ten jako konkrétní projekt a vytvoří nějaký dílo, který pak chvíli hrají, chvíli uvádí a pak jdou zase do jiného projektu. Musí si zhánět solo finance na ty jednotlivé projekty. Co se týče teda té umělecké, No, tak je to minimálně, jako říká se, že ta nezávislá scéna je jako spojená s nějakou svobodou a experimentem. V tom smyslu, že to neznamená, že to všechno musí být strašný experiment. V rámci nezávislé scény najdete i jako tendenční projekty, které můžete uvádět v jakýchkoliv institucích. Ale principiálně je tam tahle ta touha vlastně jít si tou svou cestou. Jaký máte ještě názor? Tu jakousi jakoby nadproduktivitu toho vlastně kulturního sektoru, kdy to souvisí vlastně s tím odlivem těch diváků teďka, že jsme vlastně viděli, že divák odešel a že teď se hraje spoustu představení a vlastně trochu pláčeme nad tím, že tam chodí 10 lidí a furt právě se snažíme ten marketing, ale vlastně to nefunguje. Tak na jednu stranu samozřejmě je to naprosto skvělý, že se děje tolik věcí. Jako já se můžu plakat nad tím, že tady toho musím tolik vidět. Ale je to jako výborný a je to nějaký příznak nějakého zdraví. Já si myslím, že je to jako výborný, máme svobodnou společnost, lidi mají chuť tvořit a ty témata se prostě i ty tíživí prostě dostávají do povědomí, dejme tomu. Co s tím jako festival můžeme dělat, je právě to, co se snažíme třeba i letos, když máme tu sekci Změna praxe, tak nějakým způsobem jako poukazovat na to, že nebo ptát se, jako nebylo by dobré jako více se zaměřit na nějaký proces. Přesvědčovat úřady, že je v pořádku, aby daný soubor nemusel jako produkovat 4 premiéry za rok. Že prostě, aby jsme otrocky nepřejímali ty ekonomický modely, kde prostě záleží jenom na tom výsledku. Spousta umělců je jako v tomhle jako frustrovaná, že žijeme v tom jako rychlým běhu. Mluvíme o tom, ano, je potřeba zpomalit. Neustále říkáme, je potřeba zpomalit a tak dále. Pak když zpomalíme, tak koukáme do blba a nevíme, co si počít. Jo? My jsme všichni součástí toho systému, to je úplně jasný. A možná, že bych řekl kontroverzní věc v tom nezávislé scéně, možná ještě víc než jinde. Jo, že to prostě není tak, že prostě lidi z fabrik nebo z nějakých kanceláří, naopak, ty to mají dobře ošetřený většinou. Jo, prostě pracují odsaď po odsaď, ale umělci jedou pořád. A je to hodně na nich, jak si to nastaví. I samozřejmě, jak se budou vytvářet tlaky na to, na úřady, na grantové komise a tak dále, že prostě co je jako důležitý. Ještě by mě vlastně zajímalo, co vás z toho výběru asi jako tak nejvíc nějakým způsobem oslovuje. Jestli jsou to právě ty věci, které spíš jsou divadelní, anebo jsou to spíš ty věci, které spíše bychom je mohli zařadit po ten současný tanec. Já teda musím říct, že tohle není jako úplně mý kritik. V poslední době spíš inklinuju k tomu, že když mě to nějakým způsobem ta daná událost, performance, prostě překvapí. Když se přichází s různými jako nápaditýma formama, právě třeba jako má Honza Mocek Prison Perfect teď v Alfredu ve dvoře, jakože pracuje s diváckýma skupinama a že umožňuje prostě nahlídnout tu situaci ze strany, prostě být součástí toho jeviště a být součástí toho hlediště. Když se dokáže zpracovat skvěle jako neuvěřitelný téma, jako má Ondřej Štěpaňák v Úspěchu, prostě to je čistě činoherní vlastně představení, který dokáže ten nástup nacismu a tak dále podat způsobem, který jako je vlastně na nezávislé scéně naprosto jako nebývalý, protože je tam tak obří gesto, který by spíš svědčil pro nějaký národní divadlo nebo takhle. Takže jako já vlastně pluju mezi těma žánrama, pro mě to není úplně jako důležitý. Proč vlastně by měl divák přijít na tento festival, nebo proč ho i vy děláte? A co to přináší i té scéně? Tak to je hodně otázek, ale zkusím po pořadě. Proč by měl přijít?
z toho, co jsem řekl, vyplývá to, že prostě se to stane jednou a víckrát už se to nestane. Proč je to důležitý pro scénu? Protože to v jeden moment, v jeden okamžik prostě zhromáždí tolik umělců a přitáhne takovou pozornost a vytvoří to nějakou šanci i na nějaké zviditelnění, vytvoří to i šanci na to, aby ty umělci mohli třeba hrát dál, aby prostě to žilo, ten obor, divadlo, tanec, performance a tak dále.